Takže ahoj, dneska se díváme tady na vrcholnosti Bejku a zajímavost, kterou chci dneska nafilmovat, je tady ta zeď, která samozřejmě, jak je vidět, není opěrnou zdí, a pak tady ta velká soustava těch kapes vytesaných do skály a různých zasekaných konstrukčních železných prvků. Není tady jenom tedy to tesání, ale je tady i zazděný vchod, jak je tady vidět. Ten vchod bohužel se zazdívá a vždy někdo přijde, kdo to zase vymlátí, aby bylo vidět dovnitř, a zase to někdo zazdí. Tadyhle vidíme částečně upravenou niku a další kapsy a další železný skoby a háky zatesaný, zasekaný respektive. A další soustavu kapes a další poměrně velkou niku, která, jak je vidět tady, tak měla i nějaký překrytí, to nevím samozřejmě proč. A tady se nacházejí další ty kapsy. My se nacházíme blízko tadyhle za tím plotem, za tou zdí respektive, nebo co to je, se nachází trať Kralupy na Lahozeves a dál potom na sever, na Děčí, na Ústí. Tadyhle vidíme krásně dokonce takovou draží vytesanou a tadyhle v těch místech a v ní další ty zatesané nějaký kapsy na ty trámy. A když takhle půjdeme kousek dál, tady už to není. A tadyhle, když se takhle přesuneme, tak tadyhle vidíme další prostor, který je opět zazděný a dokonce se to tady i takhle zasejpá, takže k němu nebude za chvilku vůbec žádný přístup. No a tady je takový zásadní moment, opět teda zazděný, bohužel pro nás. Tady vidíme dokonce jakoby nějaký oblouk vyzděný a panty. Tady byly velká vrata. Teď už to takhle porůstá, takže už skutečně je to tady dlouho zazděné. Ale když jsem v tom naposledy byl, tak je to velikost těch vrat trošku rozšířený a dlouhý je to zhruba, abych to nepřehnal, 20 metrů zhruba, možná kolem 20 metrů. Je to takový velký, jako bych řekl, hangár, ovšem vytesaný do skály. No a já teďka se pokusím říct, proč to tady všechno bylo? Co já jsem teda zjistil, možná mě někdo opraví, byl bych rád, kdyby jsme o tom mohli zavést nějakou polemiku, kdyby někdo věděl o historii víc, ale co já vím, tak tady stávalo původní kralupské nádraží, které je teďka přesunuto až tam za kostel. No a to nádraží tady mělo právě tu skalní stěnu k dispozici a do ní vlastně zatesané ty konstrukční prvky plus ty zatesané prostory, které jsou vlastně uvnitř té skály, sloužily tam jako nějaké depo nebo něco takového. Ale říkám, pokud někdo ví víc a ví to líp, tak klidně se mi ozvěte, já budu jedině rád. Jinak tadyhle se přesuneme ještě kousek dál. Já to teďka tadyhle stopnu a půjdu také tady do těch míst, tadyhle takhle. No, tak teďka přicházíme vlastně od té skály a dostáváme se ke schodišti, které vede na vrchol Hostibejku. Jak se říká, kdo nebyl na Hostibejku, jako by v Kralupech nebyl. A tady někde v těch místech, podle ústní tradice, mělo stávat kamnářství, do kterého můj praděda z Lovosic, kde měl fabriku, kde vyráběl kachle a ještě další kameninu a keramiku, tak sem údajně s vozem, s koňma dovážel ty vyrobené kachle a tady potom odsaď je distribuovali ti výrobci těch kachlových kamen potom dál do města. Tadyhle, tohleto sídliště před náma se jmenuje Hůrka a jmenuje se Hůrka z jednoho prostého důvodu, a to sice dokud tady nestálo sídliště, tak skutečně v těch místech, kde jsou dnes ty paneláky, byl takový pískovcový skalní menší masívek, ne samozřejmě něco velikosti Hostibejku, ale taková prostě menší skalka, která musela být před stavbou odtěžena, a proto už zůstalo pouze to pojmenování Hůrka.
Tady to nové schodiště bylo v roce 2017 obnoveno až směrem nahoru na Hostibejk, kde je vyhlídkový altánek, je tam velice hezky vidět, jak se usazoval pískovec tady v tom regionu, je tam pozorovatelna civilní obrany, je tam jedna z mála dochovaných, jeden z mála dochovaných altánků v podobě muchomůrky, je tam dětské hřiště, bylo tam místo, kde se schovávali takový odbojáři, když tady tudy táhli Němci, tady tou silnicí přímo táhli Němci už na konci války pryč, tak oni na ně ze zhora vystřelili. Bohužel ti Němci teda nelenili, vyjeli nahoru a všechny tam postříleli, takže mají tam takový pomník. Takže Hostibejk je určitě velice zajímavé místo a klidně stojí za toho navštívit. Nachází se v Kroupech nad Vltavou.